bezprostřední reakce byla šok, protože jsem byl oslaven včera, protože já jsem záskok. Já jsem tady vůbec neměl bejt, takže jako, to, jo, byl to šok. Takže to není ani 24 hodin, co jsem se to rozvěděl. Ne vůbec, absolutně nemám představu. Já si myslím, že možná nemá ani on představu, na co se bude ptát. Na Honzu, jestli ho to ještě baví, mě by to zajímalo po těch letech. A co ho na tom třeba baví? Protože si myslím, že to musí být obtížný po tolika letech. A koho, jo, ještě by mě zajímalo, koho tady měl nejvíckrát. Trému? Helejte, to už ani snad ne. Jako, protože vzhledem k tomu, že vůbec nevím, co mě čeká a co se Honza bude ptát, tak vlastně trému nemám, protože nemám být na co připravený ani nepřipravený. Takže to bude prostě naprosto spontánní. Třeba budeme mlčet jenom, to by se mi líbilo. 20 minut jenom mlčet. No to bylo, panečku.